Dobrý den, vítám vás u dalšího z našich videí. Tentokrát to bude do rubriky Aukce a aukce. A jelikož natáčíme o prázdninách, kdy se aukce nekonají, podívali jsme se na některé nabízené položky u některých aukčních domů a nyní bych vás rád s jednou seznámil. Jedná se o položku, která je nabízená v rámci filatelie Petr Flaška, kde tedy vidíte úvodní obrazovku této aukční síně. A pokud se podíváme na další, tak vidíme, že tedy v poaukčním prodeji není žádná položka nabízená, a tato položka je nabízena v rámci takzvaného stálého prodeje a je to ta první položka, kterou vlastně vidíte na obrazovce, čili Cepelinová pošta. A nyní se podíváme na detail té položky, čili zde ji vidíme v detailu. Pokud si přečteme text Cepelinová pošta z roku 1939, příchozí razítko Frankfurt, podací razítko Praha 1, mimořádná celistvost období protektorátu, naprosto ojedinělá nabídka s de facto pevnou cenou 17 400 korun, za kterou si tedy můžeme dát do košíku. Tolik tedy tato položka a nyní se podíváme ještě na její detail, když si tedy zvětšíme. Zde tedy vidíme, jak tato položka vypadá. Dole na spodní části obrazovky vidíme vlastně znovu ten popis, který jsem již četl. A podíváme se ještě na zadní stranu té položky, kde tedy vidíme, že v podstatě chybí jakýkoliv text a je tam číslo 42. A proč se na tuto položku zaměřím, to uvidíme hned na následujícím obrázku. A sice tato položka již byla v rámci aukce této společnosti nabízená, a sice v roce 2019, a proto jsem si ji ostatně i všiml. A nyní se vrátím k tomu, co jsme v roce 2019 u této položky psali, jelikož tam jsme zveřejnili velký článek na našem blogu, čili netočili jsme video, ale tedy rozebrali jsme to podrobně na blogu. Ten článek se jmenoval Česko, Cepelinový dopis za 15 000 korun, aneb prodá se dnes padělek? Čili takto byla uváděna naše informace s tím, že nyní budu tedy číst z našeho blogu. Za několik hodin dnes, v neděli 15. prosince 2019, bude zahájena online aukce firmy Filatelie Petr Flaška. A v rámci toho jsme se tedy zaměřili na aukční položku číslo 2017, která je nabízena v sekci protektorátu Čechy a Morava s tím popisem, který jsme si již četli a ostatně, který vidíte i na obrazovce před sebou. S tím, že vyvolávací cena této položky byla 15 000 korun. A nyní k samotné položce. Bohužel jak popis položky, tak i položka samotná neodpovídá skutečnosti. A pro pochopení toho, co je na té položce špatně, je nutný menší historický exkurs. Nyní si dáme další obrázek, na kterém vidíme vzducholoď LZ-130 Graf Zeppelin Římská 2, která byla poslední velkou německou vzducholodí zhotovenou před začátkem druhé světové války. Pokřtěna byla dne 14. září 1938 v den svého prvního letu a celkem do konce srpna 1938 uskutečnila celkem 30
letů. Tady tento obrázek je ze zdroje Wikipedie a je to tedy příslušná vzducholoď na letišti ve Friedrichshafenu dne 25. září 1938 před svým čtvrtým zkušebním letem. Nyní bych ještě udělal takovou malou historickou odbočku. Ukážeme si zajímavý obrázek a v pořadí 8 let vzducholodi se uskutečnil jako výlet do Sudet pod taktovkou Říšsko-německého ministerstva propagandy v rámci propagace voleb v osvobozených oblastech. Na palubě bylo 62 členů posádky a 7 cestujících. Vzlet se uskutečnil z Frankfurtu dne 2. prosince 1938 po 10. hodině. Po příletu na Reichenberg, dřívější Liberec, nad kterým se vzducholoď vznášela po celou dobu vůdcovy osobní návštěvy, byly ze vzducholodi vyhazovány malé padáky se svastikou a letáky s nápisem Dein Jahr, dem Führer, které obyvatelstvu připomínaly konání doplňovacích voleb do Říšského sněmu dne 4. prosince 1938. Následně bylo nad reichenbergským libereckým letištěm odhozeno 663 kg letecké pošty. Po sudetském turné se vzducholoď vrátila zpět do Frankfurtu. Tolik tedy historický záběr z dnešního Liberce, tehdejšího Reichenbergu. Zdrojem tato pohlednice byla kdysi nabízená na aukru za částku 790 korun a co je zajímavé, je v pravé části vypálená synagoga po takzvané křišťálové noci. Tolik tedy malý historický vhled do Sudet a nyní se vrátíme k té samotné popisované celistvosti. Další obrázek nám ukáže tedy razítko a nyní si tedy řekneme, že v pořadí 31. letem měla být dne 26. srpna 1939 návštěva Königsbergu, nebo chcete-li královce, založeného českým králem Přemyslem Otakarem II. Roku 1255. Dnes je to součástí Ruské federace jako Kaliningrad. Ale tehdy tedy Königsberg byl v tehdejším východním Prusku a takto byla informace prezentována i ve filatelistickém tisku s tím, že zásilky pro uvažovanou přepravu letecké, či správněji vzducholodní pošty, měly být směrovány k poštovnímu úřadu ve Frankfurtu, odkud měla vzducholoď vzlétnout. Sběratelé filatelisté či nezběratelská veřejnost je měli podávat jako vyplacené v obálce směrované na odesílací poštovní úřad. Tady na obrázku tedy vidíme jedno z denních poštovních razítek s rozlišovacím označením E v horním mezikruží určené k orážení zásilek dne 26.8.1939. Veškeré zásilky dodané na poštovní úřad Frankfurt do předchozího dne, tedy do 25. srpna, byly opatřeny tím podacím razítkem, respektive vyplacené známky tímto razítkem znehodnoceny. Kromě toho bylo na zásilky vytištěno nebo otištěno razítko další, takzvaný kašet v červené barvě, který potvrzoval příslušný let vzducholodi. A nyní si ukážeme to potvrzovací poštovní razítko, nebo chcete-li kašet, pro tedy let vzducholodi LZ-130 Graf Zeppelin Římská 2 do Königsbergu v roku 1939. V tomto případě byl v klasickém kruhu zvolen pohled na Königsbergský hrad, doplněný názvem města Königsberg, přičemž v horní části kruhu je tedy text Luftschiff Graf Zeppelin, ve spodní části tedy ten let 1939. Oba v levé i pravé části jsou od sebe odděleny svastikou.
Jinak můžeme si ještě ukázat na dalším obrázku historickou pohlednici na hrad v Königsbergu někdy kolem roku 1900, která vlastně sloužila, nebo ten pohled sloužil vlastně pro výrobu toho kašetu. Jediné, co se změnilo oproti tedy této pohlednici, tak zmizela socha císaře Viléma I. A zdrojem tady této pohlednice je archiv na Wikipedii. Tolik tedy ke standardní přepravě zásilek na led vzducholodi. Takto by byly uloženy do pytlů a po přistání v Königsbergu by byly oraženy standardním denním razítkem hlavní pošty jako razítkem příchozím a následně by byly předány do poštovní přepravy a odeslány adresátům. Ovšem, historická doba nebo historické události byly trošku jiné. A je třeba si říct, že vzhledem k podepsání paktu Ribbentrop-Molotov v Moskvě dne 23. srpna 1939, ostatně v době, kdy točíme toto video, si zanedlouho připomeneme nebo připomínáme výročí tohoto paktu, bylo německým nejvyšším velením stanoveno datum začátku války na 1. září 1939, a následně i z tohoto důvodu byl připravovaný let výkladní vzducholodí Třetí říše zrušen, neboť její let do blízkosti budoucí fronty na území východního Pruska by ji mohl vystavit významnému riziku. Teď si ukážeme tedy další razítko v pořadí. Ano, tedy ho máme před sebou. A proto byly následně po informování veřejnosti ve sdělovacích prostředcích o tedy tomu zrušení letu i veškeré zásilky opatřeny třířádkovým razítkem v červené barvě přepraveno běžným způsobem vzhledem ke zrušení letu, tak to tedy zní ten překlad, a názvem poštovního úřadu Bahnpostamt 19 Frankfurt Main, tedy razítkem vlakového poštovního úřadu, který následně prováděl expedici těchto zásilek. A nyní si tedy ukážeme na dalším obrázku z našeho digitálního archivu, našeho spolku, jak vlastně vypadaly teda standardní zásilky z neuskutečněného letu ze dne 26.8. Tato byla tedy adresována do Lorchu ve Württembersku a takto tedy vypadají ty standardní zásilky. Čili jsou zde otištěny tři razítka, čili to první je denní podací, tak je vlastně oražena i ta známka. Druhé je potvrzující kašet, to je tedy ten červený, který jsme si už ukázali v detailu, zde tedy v levé části. A za třetí doplňující obdélníkové razítko, o kterém jsme teď tedy mluvili, to je tedy v pravé spodní části. V případě korespondenčního lístku dopisnice byl tarif ve výši 50 říšských feniků. Tolik tedy jsme si řekli o používaných razítkách, o používaných kašetech, případně o dodatečných razítkách. A nyní se tedy vrátíme na dalším obrázku k té příslušné dopisnici, kterou tedy zde vidíme, pod tedy aukčním číslem 2017. A jak je tedy patrné z předchozího textu, denní razítko Frankfurt nemůže být razítkem příchozím. To tam tedy máme v té prostřední části dopisnice. Při detailním pohledu na dopisnici dále zjistíme, že se zde nachází další dvě poštovní razítka, a sice Nachtgebühr RPF, čili de facto údaj ve fenicích, s ručně dopsanou číslicí
50, to je tedy v té adresní části, v tom razítku. Nyní si to můžeme ukázat na detailu. Ano, zde to tedy vidíme. A dále tedy pozdější detail ještě dalšího toho razítka na Gebír, kde je tedy dopsána číslice 5. Vzhledem k barvě prvního řádkového razítka je jasné, že to bylo pravděpodobně otištěno společně s kašetem, tedy to znamená, že na poštovním úřadě ve Frankfurtu bylo zjištěno, že poštovní zásilka není vyplacena a tudíž tato skutečnost byla potvrzena doplňujícím razítkem a ručně dopsanou částkou chybějícího výplatného, tedy hodnotou 50 feniků. Ta samotná zásilka byla adresována do Berlína, kde mělo být tedy vybráno toto chybějící výplatné. Tam však doručovací poštovní úřad zjistil chybu ve vyměřeném poštovném, neboť zásilka nebyla zaslána letecky a navíc na zadní straně neobsahovala žádný text. Nyní si můžeme znovu ukázat tu zadní stranu, kde bylo jenom dopsáno číslo 42, což bylo pravděpodobně číslo pořadové, kdy tedy to říkalo, že tedy před touto zásilkou bylo 41 dalších. Tím tedy, vzhledem k tomu, že tam ta zásilka neobsahovala, nebo ten korespondenční lístek neobsahoval žádný text, jednalo se tak o tiskopis z pohledu pošty, proto byla první hodnota přeškrtnuta a bylo tedy oraženo to další razítko a dopsána nová hodnota 5. Čili nebylo vymáháno 50 feniků, ale nakonec bylo vymáháno jenom 5 feniků. Proč však nebyla tato hodnota zúčtována v poštovních známkách přímo na zásilce? K tomu nám opět může pomoci ten pohled na tu zadní stranu, kde je tedy tužkou dopsána ta číslice 42 a z toho důvodu se domnívám, že takto bylo posíláno větší množství zásilek na stejnou adresu a tak logicky dodací poštovní úřad je všechny zúčtoval na jednom potvrzení či doplatkovém archu. Takový materiál by byl jistě velice zajímavým a i vzhledem k poštovně historickým souvislostem. A nyní se dostaneme k poslednímu obrázku, který nám vlastně napoví, k čemu u této celistvosti došlo. Neznámý pachatel nebo padělatel se však rozhodl jej zhodnotit a zatraktivnit, a zásilka přepravovaná vzducholodí bez vylepených poštovních známek nevypadá dobře, alespoň z hlediska tedy prodeje. Proto se rozhodl jej opatřit poštovními známkami protektorátu Čechy a Morava, které oražené denním razítkem jakoby zahajují poštovní provoz zásilky a denní poštovní razítko pošty v německém Frankfurtu má charakter razítka příchozího. Jinými slovy, ta celistvost v podstatě vypadá, že byla poslána z protektorátu, dorazila do Frankfurtu, kde dostala další razítko a tak dále a tak dále. A nyní tedy to zásadní, proč je tato celistvost padělkem, to nám právě říkají tyto dvě poštovní známky a vlastně i použité poštovní razítko. Poštovní tarif koruna 90 je naprosto nesmyslný, to je tedy první věc. A druhá, denní razítko, to dvojazyčné, kterým jsou znehodnoceny ty dvě protektorátní známky, Prag 1, Praha 1, s datem 22.8.1939 s rozlišovacím označením 8O, je antidatované. Celá totiž kompletní sada razítek s rozlišovací číslicí 8 a řadou písmen A až O, tedy
celkem 16 kusů denních dvojazyčných razítek byla poštovnímu úřadu Praha 1 dodána v úterý dne 3. října 1939 a byly tedy tyto razítka používána až do osvobození v květnu 1945. Čili vylepené známky na tu hodnotu koruna 90 v té době existovaly, byly k dispozici na poštách, ale tato dvojazyčná razítka začala být dodávána až od září nebo října 1939, čili z tohoto důvodu na této celistvosti nikdy nemohly být ty vylepené známky znehodnoceny těmito razítky. Čili celkový závěr je, že nabízená celistvost byla upravena, padělána, a tedy jednoznačně není materiálem dobovým. Padělatel tak svým zásahem naprosto znehodnotil zajímavý poštovně historický materiál. Tolik tedy k našemu původnímu článku z roku 2019, kdy jsme tuto celistvost objevili na aukci společnosti Filatelie Petr Flaška, kdy tedy tato celistvost se v té době neprodala. A vlastně nyní na konci nebo ve druhé polovině srpna jsme ji objevili ve stálé nabídce tohoto aukčního domu a zdá se nám, že to není příliš šťastné takto vylepšenou celistvost, byť je možná tedy vylepšena někdy v roce 1941, 2, 3, 4, 5, vzhledem tedy k použitému razítku protektorátnímu, tak ale skutečně dá se říct, že kdyby tam padělatel nevylepil tyto známky a nedal toto razítko, tak ta celistvost by byla naprosto zajímavá a plnohodnotná a strašně skutečně zajímavá z poštovně historického hlediska, jelikož by se jednalo o nevyplacenou zásilku posílanou vzducholodí nebo případně tedy posílanou potom prostřednictvím vlakové pošty. Tolik tedy k této položce, která je na webových stránkách společnosti Filatelie Flaška a já se budu těšit na setkání u nějakého z dalších našich videí. Děkuji za pozornost.